jsem Epi a vítám se toho všeho Robloxu tady s Vandou. Čau, tam nejsem, já jsem v tornádu. Ve na něj jdem háji a tohle strašně zajímavá hla. Au, teďka mi křipám v hlavě. Tohle strašně zajímavá hla, hra, můžete se všimnout mám nulu. Mám, jde o to, že jsme tornádo. A vlastně já si můžu pohybovat jo, na všechny strany a nasávám různé věci do sebe. To je cool, sakra, strom nemůžu, ten je asi ještě moc veliký. Lavička! No jo, pojď ke mně holka, pojď, jak to, že jsem jako už full. Takže tohle vlastně simulátor, kdy nasáváme věci a prodáváme. Můžeme se i zvětšovat. To je celkem hustý. Viď? To je jako, zajímavý, bych řekl. Já už mám teda kapacitu 2000, takže už docela jako jedu. Venda nějak extrémně jede, ne? To je jako no. Celkem neferek, že jak si to, že můžu jako zvětšit? No, vlevo máš upgradey. Jo, aha, vidíte, to já si musím sak... To je hele, všechno, teda dáme takhle o tu desítku, že jo, tohle rovnou prodáme, dobře, tak. Já budu asi postupně všechno, jakoby zvedat, jako postupně, chápeme se, že to je... Oh, tak byl někdo ultra skvělý, to byl asi ten první kůl, tak ten vypadal hodně dobře. Jo, byl velký. Jo, jo, a vypadal jako extrémně hezky, takový jako... polární zář nebo vesmír nebo něco takového. Ten normálně tady vzal i budovy. Hodně hustý. Takže já se budu snažit samozřejmě taky vlevo, vpravo dole teda máme peníze. OK, tím pádem tohle sežeru, zase to všechno zvedneme. Ať jsme zase o trošku větší, můžu vzít i tohle. Jo, můžu, cool. Tak já to zvednu ještě jednou, že jo, protože máme dostatek furt, jakože máme hodně peněz. A bohužel už na tu, jo, poslední máme taky skvělý. Teďka asi mám teda, nevím kolikátý vlastně jako upgrade, ale už můžu mít teda 3500 v sobě, cool. Což je divný. Bohužel tohle ještě vzít nemůžu a popelnici taky ne, OK, nebo konťák, ten bohužel ne. Konťák. Jasný, tohle taky ne. Je blbý, že musíme hledat takový ty malý věci, které jako my můžeme nasát, že jo. Ale na začátku jo, ale si vem to potom tady budeš brát úplně kompletně všechno. Já už třeba například beru Venda. Auta a podobně, jo, což je hustý. Jo, Venda jede, ale tak my to tady taky zvětšíme, že jo. Hele, speed, ten je rozhodně určitě důležitý, abyste byli rychlejší, že jo. Nechcete být pomalý paravky. Takže tady vezmu znova tady tohleto a rovnou zase se zvětšíme. Tady to už mám 6000 kapacitu. A už můžu vzít stromy. Dobrý ježiši, nikdy by mě nenapadlo, že bych žrala. Vlastně víš, to žerete, než jako... No nasáváš to do sebe, v podstatě jako tornádo, no, klasický. To jasný, ale tornádo to pak většinou někde vyflusne, že jo, my ne. No, ty to tady prodáš. My to tady prodáme, pravda, ale už by to chtělo jako nasávat trošku zase větší věci, protože opravdu potřebujeme se zvětšit. Já už mám maky maximální kapacitu 50 000, prosím. Jo. Wow, já mám teda 29. Jo, já už teda teďko nasávám do sebe komplet všechno tady, co to teda jde, zatím jsem tebe neviděl. Jo, ono obecně jako, ono to nejde oddálit, to už mě to si já teďka teda, vy to nevidíte, ale já se snažím to oddálit, bohužel to nejde. Maky, pojď sem! Můžu tě nasát? Jo, ty jsi ještě tohle toho bílý? No, to jsem já. Cool. Ne, nemůžeš. To je blbý, tebe chtěl taky nasát, protože by to bylo srandovní, že bych tě jako sežral. Pravo nahoře. Tak tady můžeme si teda kupovat i různý skin shop. Aha. Mně by se líbil celkem tenhle ten, počkej, shop, najdu někde svůj jako baťůžek nebo něco? Já nevím. Já taky ne. Co tady jo. Světy? Já jsem dostal... Máte i napsat, OK. Já jsem dostal 50 tisíc. Wow, to je celkem dobrý. Ale nevím, já jsem si teda vzal. Ty vogo, já chci něco tady sežrat a někdo mi tady úplně všechno sežral, že nemůžu nic sežrat. Tady nic není, lidi. Proč tam nemůže být trošku jiný pohled, abych viděla, kam jedu? No to je bohužel ten první, že on už je fakt tak velký, že žere úplně komplet všechno a vy pak si úplně totálně vajzu. Nechce jít jako někam jinam? Mohl by být, ale on se za chvilku snad spavne, no. Jako... Smánit, fakt je to jako štve. Ale neboj, on se za chvilku podle mě dostane do toho jiného světa a bude to v pohodě. No, jako bylo by to dobrý, protože jako MTV, MeTV nebo co 402, tak mě jako štka. Tady nic není, a už se to spadnulo, tak aspoň něco. Ježišmarja, teďka to teda asi trvá chvilku, než to začne reagovat. Teďka mě to teda nereaguje vůbec. A teď. Vůbec už, to nechceš žrát, jo? No, že to mělo takový jako výpadek, jak, nebo sek, jako než si uvědomili. Už vlastně můžu jíst. Ale dobrý, ježišmarja, kam to zase letíš? Do mě leť, ne furt okolo mě.
Halo, no skvělý, super. Bohužel já teda, a už můžu i dělat i lampy, okej. No, super. Měla bych si zvětšit, nevím, něco zvětšit, asi tu kapacitu, protože vlastně potřebuju vzít aspoň i ty auta, ty já ještě taky nemůžu. Kapacita je důležitá. Kapacita, ne, auta už můžu, okej, tak teďka jsme asi sežrali jako sanitku. Sanitku, chudáci lidi, takže prostě sanitka přijela na pomoc lidem, protože tady je tornádo a ty jsi to sežrala. Asi tak nějak. Stýd se, maky. Je, já už beru budovy, já už beru baráky. Ty jako ty jsi nějaký veliký, ne? Mám 100 000. Mně přijde, že ty věci jako vůbec ke mně nechtějí, čumte na to, že by to jako šlo třeba, ne, vůbec. Ty jo. To já jsem fakt teďko hodně velký. Mám 168 000 maky kapacitu. Já nevím, ke mně ty lidi, věci vůbec nechtějí chodit. Jako lidi, vůbec. Jo, lidi maky, jo. Ježíš ticho, ježišmarja. Je no tady vtipný. Projde prostě někdo veliký, já sotva ke mně vůbec někdo přijde, nebo něco přijde, by se tak nespostal. No. A nezískám tolik, kolik bych já chtěla. No, rozumím, no. Což je, naprat. Nefér, nebo jak to mám nazvat jako víc, no jo, zase ty vojko, teďka kdo nás tady otravuje, už je Václav. Jak já ten jsem mrňavej. Jaha, jak to, že seš malej? Já jsem to prodal, ne? Jo, tak. No, jakože, prostě potřebuji taky vydělávat, ne? Jaha, takže ty jako čím z toho máš jako víc v sobě, tak seš větší. No jasně. Jo. Ať prostě furt neustále se zvětšuješ, no a pak to prodáš, jak se jí zase mrňavá, jo? Jo tak, já furt jako se snažím vždycky jako v té polovině to nějak teda prodat, protože ne. To... Udíš to až do konce všechno, vždycky. Okej, okay, dobře. Dobrá. Budem ti teda poslouchat. Tím pádem už... by to chtělo no. Asi, aby jsme byli rychlejší, protože to pomalý je fakt pomalý. Jo, no, já nemám prachy. No, já teďko jsem koukal, já mám maximální kapacitu momentálně na 235 tisících, jo? Já mám teda 120, teďka teda už jedu rychlejš. Ty bagoji, já mám nutkání používat tu myš, a vy tam myš jako nepoužíváte, a já jí mám celkem jako nutkání používat. Ty bagoji, ale... Chápu, čumte na to, já prostě ty věci sice jako lítají za mnou, ale že bych je sežrala nebo prostě vcusla do sebe, ne, to nevím. Proč by taky jako chodili, že jo? Nechtějí k tobě. Jako ne. Tak se teďka zastavíme. Asi se vždycky budu zastavovat, když toho nějak takhle jako poberu okolo sebe dostatek, tak se vždycky zastavím, aby to teda do mě udělalo. Chápeme se a pak se mohla pokračovat dál. Abys to vcucla. Ano, přesně tak, to je nějaký šutr tady v cucnu sakra, jak můžete vyrvat šutr ze země, nebo skálu, to já je vím. Divný, ne? No, já mám ještě 36 tisíc, takže já si dám větší speed, tak, a já už, jo, teď musím tady teda jezdit jak magor, protože jsem se zase zmenšil, už jsem zase mrňavej, ale teď mám největší kapacitu 574 tisíc. Ty kraso, já teda 120. Ale teda, že bych chtěla vždycky dovršit až úplně celou tu kapacitu, to se mi jako zrovna moc nechce. Ale dělej to, z toho důvodu, že ty dostaneš za to největší peníze, co můžeš, jo? Takže no, potom to je daleko to... jednodušší. Mně to sice, ale to je sice moc hezký, ale než já to naplním, vole, tak mám 5 minut odehráno. Což ne, nechci. Tak to je na pěst. To už nechci, takže já skončím v polovině, jsem ráda, že mám 77 tisíc. Tady ještě jako zvedneme tohle, aby jsme měli teda nějak na stejným jasný a teďka tady zase něco projelo, že jo, sežralo to. A mně přijde i ten magnet jako moc jako nefaktí, čom to je třeba tohle, vůbec jako nechce brát. No, pokud to nechce brát, tak je to na tebe moc velký. Ale prd velký, jo, mě by se mělo vejít už tolik věcí. Dobře. A tady člověk nic nesebere, protože mu to seberou ty veliký. Což je na prd. To mě nebaví. Mně přijde, že oni vždycky tady furt neustále jsou a místo toho, aby šli do jiný lokace. No jasný, možná si ani potom nevědí, že můžou jít do té jiný lokace. To je druhá možnost. A trošku si umím představit, že by tady byla ještě hudba. Tam mi tady troší linku jako chybí. Maky, ona ale tady je. Já to bych chcete říct, že se mi zase Roblox jako stišil. Já nechápu, jedna hra je v pohodě a ta druhá zase ne. Dobrý, hudbu už slyšíme, ale stejně tyjo, tady je to zase úplně vymletý. A nic tady není. Já taky právě počekám, jako když se něco teda spavne, že bych něco si sebral. Jako trošku si připadám, že jsem ohladu. Ohlad. To, jak může být tornádo ohladu? No, nic nemá. Připadám si ohladu, tady fakt nic není. A když už tam něco je, chci tam mít, tak to vezme někdo jiný.
Což je, to se mi nelíbí, jo. Asi mám radši upřímně klasický simulátory, tohle je jako velice taky dobré, ale musela bych tam být asi samotná na jednom serveru, popřípadě teda dva lidi. Více už je, tady nás je 6 a je tady jako vlastně víc, protože 6 je jenom tabulka. A nic tady není, čumte na to, jsem o hladu. No, tohle je na prd, no. Člověk nemůže nic dělat, tak to znovu prodáme, protože to je mas. Myslo. Tady člověk to si nemůže papat. Přesně tak, jo, tam už nemůžu, okej. Okay. No, teďka teda budeme muset čekat, teda než obecně něco se spawnem. Protože tady nic není. No a hlavně pokud to nesežerou ty dva. Maky, já jsem na malou chviličku prej král, no už nejsem, no tak nic. Je! Věci, no! Věci, věci, jezdím, Maky. Konečně, děkuju. Můžeme jíst ty malý. Ne, já potřebuji jenom ty malý, víc toho nesežeru. Nebo já žeru budovy teď. Víc do toho nedám. Já jsem ráda za stromy a lampy a prostě cokoliv, co je malýho. Kontejner už můžem, auto už můžem. Ne, už tady už lítaj ty veliký. Ne, ne, nechci mi to. Připadám si fakt hrozně nefér. Budovu jsem ještě nikdy nesnědla, takže to je trošku škoda, takže se pokusím fakt ne. Ne, fakt ne. Já prostě nevím, nejsem tak rychlá, přitom jako mám, myslím si, jako že dostatek těch upgradeů, ale prostě já nikdy jako nedocílím toho, aby byla teda jako tak veliká, protože to je úplně zbytečný, protože to stejně sežerou ty ostatní. No jasně no, já teďko si teda zvyšuju furt dostal kapacitu, můžu mít teďko maximální kapacitu až 840 tisíc, ty kráso, já jedu jak sviň. A no. No. Jako myslím si, že i chudáci jako ty, co už tam jako přišli po nás, jo, protože to je pak takový složitý vlastně se obecně zvětšovat, ale jako jiný potenciál tady stejně nevidím jako v té hře, že by se tady jako mělo nějaký větší cíl na to nebo tak. Už bych mohla i budovy, myslím. Jo, už můžu i budovy, teda jenom jednu druhou. Tak super. Třetí. Jo, už někdy, ale mám full. To je největší moje, jak to říct, také naše kapacita, kterou jsem získala, ale to nevadí, prdeláky jsme sice nezískali, ale to nevadí, asi nebudu to víc prodlužovat, protože je to zbytečné tady trávit tolik času, když stejnak vám to ty lidi nedopřejou. Sežere ti to někdo jiný. Sežere, ano přesně tak, sežere vám to někdo jiný a přijde mi jako, že i ten jako magnet moc nefunguje, čumte jo, já tady třeba chodím, sice chápu, teďka tohle jako jíst nemůžu jo, ale prostě přijde mi, že občas to jako nechodí tak, jak bych chtěl třeba teďka, že ten magnet by mohl být jako rychlejší jo, ale to nevadí, nechám mi to takhle, já se víc trápit nebudu, že je to celkem pro mě jako utrpení, že mi to nejde, ale to nevadí, ty lidi, kteří chtějí být asi první na serveru a tak, tak si myslím, že to je přesně hra pro vás. Pro mě zrovna ne, takže tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čau.